Na jakou stranu se točí tato žena? No, tak schválně. 80% lidí si myslí, že napravo. No a zbylých 20% lidí si myslí, že se točí nalevo. No a teď je to na vás. Myslíte si, že se točí napravo nebo nalevo? Tak schválně dejte like a odběr na tenhle kanál, no a potom to napište do komentáře. Jsem dost zvědavý, protože já upřímně vůbec nevím.